the general idea of the appreciative inquiry is, as you see there, it's really like building on what works. Takže jak vidíte, tak ta základní myšlenka Appreciative Inquiry je stavět z toho, co funguje, stavět na tom, co funguje. So the inquiry is very much about identifying what is working in our organization or in our life or whatever. Takže to zkoumání je hlavně o tom, aby jsme našli to, co funguje v té naší organizaci, v životě nebo kdekoliv. So a lot of training in the whole art of asking appreciative asking questions that get us to identify what is good. Takže jsou celé výcviky na to, abychom se naučili ty dobré otázky, které nás dovedou k tomu poznat, co funguje. And then like trying to find out what we call the positive core, what is like the most central positive point. Abychom se snažili najít to, čemu říkáme pozitivní jádro. And also these importance of also the positive emotions that come into it. A také jsou velmi důležité ty pozitivní emoce okolo toho, které tam hrají roli. When you were talking compliments, what you could hear as a spectator was just like this, the noise in the room went up. Takže když jste si sdíleli ty své komplimenty, jak jste mohli zažít, jak tady najednou byl ruch v té místnosti. You could feel the energy going up of the whole room. A mohli jste cítit tu energii, která naplňovala tu místnost. And I compared it a little bit, if you had a really good party. Abych to přirovnal k tomu, jako jste na fakt dobrý party. Sometimes you lean back and you can just hear this noise. Někdy, jak se tak ohlídnete nebo odstoupíte a jenom slyšíte ten hluk. You cannot hear anything from the single conversations, but you can hear that it's a great party. No a nevíte, co se tam děje, jako v těch jednotlivých konverzacích, ale jako vidíte, že to je dobrá party. So that's very much what it's about. And then I can just put in one little thing that I would have done in my 3 minutes. A tak vlastně a o tom to je všechno. I když jste si z toho uchutnali jenom malý kousek. A teď bych jako dodal něco, co jsem nestihl v těch 3 minutkách. Which is like with this idea, just like many other good ideas that comes out of psychology or organizations. Že společně s touhle myšlenkou a na základě i dalších, které přicházejí z psychologie a z dalších oborů, they can very often be translated into schools and used pedagogically. Tak velmi často mohou být přeloženy třeba i do toho pedagogického kontextu, být použity ve škole nebo jinde. And then, so what we do here, the what, is then this change seen from a generative perspective. What can we generate? What can we get out of this? How can we try to avoid looking at problems or formulating the problems, but more going around it by finding out what actually works and building on that? No, takže se tady tou generativitou, tím jako tvůrčím potenciálem, tím, že přicházíme na to, co funguje, snažíme dostat k prostě stavět na tom a hledat ty potenciály. And one thing that I find really important is that again, you don't avoid problems, but you see them as needs. Usually having a problem means that there is a need that is not met or a wish for something else. And then it's a lot about crafting the right question to find, okay, communication doesn't work here. Oh, it means that you value communication. It means, A co mi přijde ale důležitý připomenout, že to není o pomíjení problémů. Ty problémy tady často jsou a jsou důležitý, ale záleží na tom, jak je pojmeme. Jako ono vlastně něco tu chybí, něco potřebujeme víc, ale záleží, jak k tomu přistoupíme. Čo je za tým problémom? Aké potreby? Aké potreby sú za tými problémami? Nenaplněné. And then again, of course, like doing this all the time out of conversations, real people meeting real people. No a tohle všechno vzniká prostě v konverzacích, obyčejných konverzacích, potkávání lidí, potkávání obyčejných lidí, tak jak jsou. Not some guy walking. No. Je nějaký typek, co chodí a odškrtává si jako dobrý. Yeah.
So again, this like the conversations is really important. And then sort of the technique that is used and where you have been part of the sort of the first kind is called the 4 or the 5D circle. A to, na čem fakt záleží v těch jako jednoduchých, na těch konverzacích, na to máme i nějaké techniky nebo nějaký vodítka. A tomu se říká 4 nebo 5D, což je takový základ toho appreciative inquiry, podle čeho často postupujeme. And these are of course all connected to some D words in English. So what have you called in Czech? Do you have a name for it? Yes. A tyhle ty 4 nebo 5 Dček, oni jsou jako propojený, samozřejmě za každým tím Dčkem je nějaký význam. A teď se Petr ptal Lucie, no jak jste to přeložili teda do češtiny? Zatím to přeložili. And so like what we have been part of now is like sort of defining what you're working with and discovering what is really working, what is really good. That's the beginning of the whole thing. A to, čeho jste taky teď byli součástí, je to definování a to nacházení toho, co je podstatné, co pracuje, co funguje. Yes. And then the next step then in this circle is to dream. A dalším krokem tady v tom kole je snění. Which really means starting to allow ourselves, if we were in an organization, to dream of what is the best that could come out of this? What is the best way we could run this company? What is the best way we could deal with these kids in school? A tenhle krok nás vede k tomu, aby jsme si dovolili představit si, co je to nejlepší, co by se v této organizaci mohlo stát, co je to nejlepší, co naše škola dokáže. Prostě dovolit si to představit si. And again, like really dream, not putting in all kinds of weird thoughts about money or whatever could. No, just dream. What would be the best? A fakt snít, jako fakt snít, nepřemýšlet o tom, že na to nemáme peníze nebo to a tamto, fakt jenom jako snít. Yes. Because then when you move on to the next step of it, which is called design. Protože pak, když se posunete k dalšímu kroku toho kola, který je nazvaný designování, then the whole idea is to sort of taking this dream and find out how can we design something out of our dream that we can start working on. A až tam přichází ta myšlenka, že teda vezmeme ty sny a teď z nich jako vytvoříme něco konkrétního, jako nadizajnujeme. Yes, so that we now have sort of from our dream came a plan, came something that we were going to do. Takže teď jako máme nějaký plán, který vzešel z toho snu a už můžeme začít dělat nějaký konkrétnější kroky. And then we move into the final step, which is called destiny. A pak postoupíme k tomu poslednímu kroku, kterému říkáme jako osus, určení. Which can, for some, and especially like both explaining it and sometimes working it, it's maybe the one that is a little bit tricky for some. No a to pro někoho nejdřív může být trošku jako triky, takový lachrlatý, neuchopitelný ze začátku. But it is really like planning the next step, looking for signs that these things are working, identifying what is going on, trying to remember what we talked about. No ale je to prostě vlastně jenom o tom udělat další krůček, naplánovat nějak něco konkrétního, pohnout se a co bychom teď jako mohli udělat s tím vším, co jsme vymysleli v průběhu toho kola. And here I think the role of the leader, if the leader is part of the process, if there is a leader, is really important. There's an expression a tady je hodně důležitá role nějakého vedoucího, jestli ten proces má nějakého vedoucího. The expression is tracking and fanning. To track, to look for, again, signs of life, signs of energy, signs of intention. A tady přichází ke slovu stopování vlastně těch jako malých věcí, které jsme jako po cestě nacházeli, a to druhé je tracking and fanning. And that's like blow in the oxygen and give the support, but to step back at the same time. Takže jako precizně sledovat ty malé cestičky a jako tomu jako přidávat ten vzduch, jako vdechovat tomu život a tak to jako dmíchat, rozdmíchávat tyhle ty jako jemný věcičky, dobrý zrníčka, které jsme tam našli. A zároveň ustoupit.
Jo, a poodstoupit. Sice tak jako detailně sledovat, ale zároveň mít tu schopnost od toho poodstoupit, abychom to viděli celistvě.